Dobré první únorové ráno v Barmě v noci na dnešek došlo k vojenskému puči, sutí byla zadržena. No a než vypijete ranní čaj, tak vám řeknu pět témat, kterým stojí za to během dne věnovat pozornost. Na horách bylo o víkendu plno. Na mnoha místech to vypadalo takhle. Tvořily se kolony a na některých místech musela policie regulovat dopravu. O overturismu v české přírodě v posledních letech píše velmi zajímavě Jan Lenard na Ekolistu. Píše, že zásadní změnu v davovém chování turistů přineslo skoncentrování turistických atraktivit do několika málo horských středisek. Aby střediska vydělávala i v létě, prosadila se lanová centra a bike parky a že k problémům s parkováním se mimo jiné přidalo také obrovské množství odpadu, který návštěvníci rozptilovali po širokém okolí. Zajímavé čtení o tom, jak se chováme v přírodě, jaké jsou ty trendy. Doporučuju. Ministr školství chce, aby se děti po návratu do škol plošně testovali. Jak je to vůbec s nákazou u dětí? Na to se zaměřil Daniel Münich, ekonom z CRGEI a z institutu IDEA, který na tomto grafu ukazuje, jak se nákaza šíří u jednotlivých věkových skupin dětí a plyne z toho, že intenzita šíření nákazy u dětí ve školkách a v prvních dvou třídách je zhruba stejná jako průměrná intenzita šíření v populaci. Daniel Minich schrnuje, že ze všech žákovských skupin, ale tedy tyto dvě věkové skupiny nebo u těchto dvou věkových skupin, je ta intenzita šíření nákazy zdaleka nejvyšší a že lze z těch dat odhadnout, že intenzita šíření nákazy u těchto dvou věkových skupin je možná až o 50 vyšší, než kdyby školky a první dva ročníky základních škol zůstaly zavřeny. Daniela Municha, ekonoma, sledujte na jeho Facebooku, velmi zajímavě píše o školství. Doporučuju. Teď jedno slovo, které je v posledních dnech hodně zmiňováno. TikTok. Já jsem ani nevěděl, co to je TikTok. Když jsem řekl synovi TikTok, tak mi říkal, tati, to je TikTok. Takže to je jedna z nejoblíbenějších aplikací v Čechách. Užívá to 1,1 milionu uživatelů měsíčně. Díky propagačním videím mladých tiktokerů a youtuberů pro úřad vlády o očkování se o TikToku v posledních dnech hodně začalo mluvit. Koronavirus mutuje. Pro očkování společnosti snížíme riziko jeho mutace. Očkovat je třeba všechny, nejenom rizikové populace. A očkování funguje i při mutaci viru. Co to vlastně TikTok je? Jak funguje, jaká je tam cílová skupina, jak se dá marketingově využít pro firmy a jestli je to skutečně platforma budoucnosti, si přečtěte v tomto článku na Check Crunch. Teď další téma. Zahranou rizikového pití se u nás pohybuje přes milion lidí. Průměrný Čech vypije za rok přes 14 litrů čistého lihu. To je důležité téma dnes, protože je 1. února a začíná iniciativa tzv. Suchý únor, tedy celý měsíc, celých 28 dní vydržet bez alkoholu. Může to být velmi užitečné, protože si pročistíte hlavu, budete mít lepší spánek, více energie, schodíte také nějaké to kilo a ušetříte, také ušetříte. To je jenom několik důvodů, proč alespoň na měsíc vysadit alkohol. Alkohol může mít opravdu negativní vliv na náš spánek a v neposlední řadě si myslím, že je strašně zajímavý si na sobě vyzkoušet, jaký to je být celý měsíc bez alkoholu. Suchý únor funguje také na Instagramu nebo na Facebooku. No a závěrem pojďme si ještě zahrát hru. Krásný den vážně, měl popr... Legendární AZ Quiz si můžete také zahrát v online prostředí, takže ideální věc pro dlouhé zimní večery, kdy nikam nemůžeme. Můžete si vybrat moderátora a začít hrát. Tak a začínáme. Číslo 8. Ježiš, to nevím. Tak to vyzkoušejte, já vám přeju hodně štěstí a hlavně ne, abyste si to všechno vymačkali. Hezký den. O teda gratuluju, ale moc vám to nepřeju. Teda, Vy jste si to vymačkal no, všecko. Já...